Když jsi velká faninka fotbalové Plzně, tam to teďka nebude asi moc dobrý, jak nepostoupili do těch evropských pohárů, se obávám, že budete zažívat teďka trošku smutnější období, no ale asi uvidíme. Jo, no. Znáš se třeba s Davidem Limberským, s takovou velkou ikonou plzeňskou? Znám se s ním a jezdím teďka hodně i do Domažlic fandit, koukat se na zápasy, jak hraje tam. Neuvěřitelný, co všechno takže stíháš. Stíhám to hodně, no. Zbladí, v Rakovníku, v Domažlicích, no, rozejtra. Na stavbu, za barem, do toho tréninky. To trénují lidi občas. To trénuješ lidi ještě. Jako ty s tebou zápasej, nebo to je spíš jako kulturistika? Spíš to dělají pro sebe, ne. Ne, kickbox. Kickbox, jo. Kickbox dělají to pro sebe, někdo jenom boxuje třeba. To v Praze se děje tohleto. Víc v té Plzni. Víc v Plzni. Už je v Praze, ale taky no. Teďka se mi to otočilo, že dojíždím do té Plzně místo do té Prahy, no. A do toho úplně ráhodně ještě nějakým způsobem fandíš hokejovýmu Třinci. Taky. Aby toho nebylo málo. Přesně tak, to je originální. A to se jako z jakého důvodu stalo? To se stalo, jak jsem šla hrát ten hokej už někdy v těch 5-6 letech, tak jsem si prostě vybrala Třinec, se mi líbil asi ten název, to je všechno. Oceláři Třinec. To zní dobře, jako tvrdě. Já jsem tam nějaký oblíbený hráče a fandila jsem, koukala jsem vždycky i na teletext, jenom když to nedávali, to blikalo ten obraz, tak jsem vždycky hledala rychle, kde padl ten gol. A tam počítá, že se občas taky vypravíš do Třince na hokej. Občas jsem tam jedu. To je kousek. Jo, teďka budu hrát ten světový pohár, jak se to jmenuje, tak jsem chtěla zrovna vyrazit do Běloruska, ale asi to neklapne. Další rozhovory se zajímavými sportovními hosty najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.